To je ono. To je výborně. Ano. Tak to si uvidíš? Dobře, No a to je. Protože ona jak ukletí dlouho, tam delší hadkem, tak ona potom neví, jak tam má skočit do toho. Ona to řeší. A hezky tlapky na tobě. Paráda úplná. To je ono. Ona se musí naučit techniku, že to dělá na krátko. Když je znova jídám. Všude!